tak ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dneska jsem si pro vás připravila videjko, o který jste mě vlastně vy prosili, tak jsem se rozhodla, že vám rozhodně ráda splním tohle přání a bude se jednat o svočový video s matnými rtěnkama od Maybelline. Tak, jedná se tady o tyhle ty rtěnky Superstay Matte Ink, jsou to matné tekuté rtěnky od Maybelline. Já mám tady momentálně u sebe 10 odstínů. A mám je hlavně díky tomu, že mám spolupráci s Maybelline. Ale moje úplně první, abych vám ji ukázala, tady ta matná rtěnka byla tady ta růžová. Já jsem vám ji už tenkrát mnohokrát vlastně chválila. Je to odstín 10 Dreamer. A to byla moje první rtěnka tady z těch typů, kterou já jsem si sama kupovala a už tenkrát jsem ji naprosto zbožňovala, protože jsem říkala, že vydrží prostě nevydržitelný. Takže opravdu... Už díky tady té rtěnce samotný, není to kvůli tomu, že to mám ze spolupráce, ale už tenkrát jsem přišla sama z vlastní vůle na to, že ty rtěnky jsou skvělý, jsou tekutý, matný a výborně držej na rtech. Opravdu mě vydrží neskutečně dlouho, samozřejmě někomu z vás nemusí tak dlouho držet, ale... To bychom se vždycky mohli dohadovat u jakéhokoliv produktu, protože každá z nás to má jinak, každá máme jinou řasenku, která nám prostě vyhovuje jiný tekutý rtěnky, jiný matný rtěnky, nevím co všecko, takže opravdu berte to tak, že to je moje prostě prohlášení o tady těch rtěnkách, že opravdu jsou skvělý, pro mě jsou skvělý. Nemám z nich ani nějaký extra pocit, že by mi vysušovaly ty rty, že by byly nějak extrémně nepříjemný, to jsem měla i jiný rtěnky, které teda na tom nebyly tak dobře. Ale tyhle jsou parádní, mají nádherný odstíny, hlavně nejrůznější škálu těch odstínů, to samozřejmě uvidíte. Já mám teda 10, ale samozřejmě v zahraničí už je nepřeberné množství i různých hodně výrazných rtěnek, jako jsou fialový a podobně, takže tam ten výběr je ještě o něco větší, to je bohužel tak jako vždycky. Ale já jsem ráda i za tady ty, protože opravdu ta škála, kterou tady mám, kterou uvidíte, je dost velká. Když jsem tenkrát viděla nějaký ty rtěnky poprvé, tak mi některé ty odstíny přišly stejný, ale nejsou. Takže uděláme teďka takový swatche online, kdy vám řeknu, jaký to číslo a jméno toho odstínu, abyste přesně věděli, co na těch rtech mám. Jsem na to zvědavá, protože ty rtěnky držej neskutečně. Takže snad mi to bude vždycky sundat dolů, protože jediný, co mi na to dá, je můj dvoufázový odličovák anebo Garnier, dvoufázová micelárka. Jinak je velký problém to dostat dolů, protože opravdu drží jako přibitý. No nic, nebudu to okecávat, jdeme postupně odstín po odstínu. Jinak já jsem si ty odstíny ještě seřadila ne podle čísel, ale seřadila jsem si je podle odstínu. Takže začínám také těma nude odstínama až po hodně tmavou červeno-hnědou takovou barvu. Takže opravdu, aby to šlo od té nejsvětlejší, aby to šlo jako dobře dolů až po tu nejtmavší. Tak jako první tady mám tenhle odstín, je to 55 Driver. Je to takováhle, vidíte, nude, barvička, hnědo, béžová. Podle mě tyhle ty odstíny neslušejí úplně všem. Uvidíme, jak se vám bude pozdávat na mě. Jak můžete vidět, tenhle ten odstín, který teda ještě bude zasychat trošičku, je hodně, hodně nude, je to taková béžovo, až trošičku bych řekla, že tam je jako žlutý odstín. A to je teda odstín barvy, který mě podle mě vůbec jako nesedí. Spíš bych si dokázala tenhle ten odstín představit na někom, kdo bude sněčí, víc opálený a možná taky i k jinému líčení. Je třeba fakt, že mě by se to líbilo úplně jako k černým očím. Opravdu hodně vorámovaným a k tomu tohleto. Ale jak říkám, mně se tam úplně jako nepozdává ten odstín, že mi to přijde tak jako do žluta. Když tak mi vždycky dejte vědět, co vy na to. Ale není to špatný, podle mě to chce někoho s něčího, ale z tohohle úplně jako nejsem odvázaná. Tak já jsem si sem vzala k sobě ještě i pudr, abych za chviličku neměla takový ten rantl kolem pusy, to by nebylo moc hezký. Tak, mám tady další odstín, to je teda 60. Poet. Když se kouknete proti téhle barvě, tak tenhle ta Poet se mi zdá víc do oranžova. Taková lehonce cihlová barva, takže jsem zvědavá, jak tahle bude vypadat.
Mám teda nanesenou tady tuhletu 60 Powet. Jak můžete vidět, tak opravdu oproti tamtomu odstínu se mi zdá tenhle ten víc jako do oranžová. Taková růžovonko oranžová barva. Tohle už se mi líbí o něco víc, že to není takový podle mě mrtvolný. Ale zase by to podle mě chtělo jakoby nějaký ty plíčení. Já jsem teda dneska trošku dozelená, já jsem se to snažila trochu překrýt hnědou, aby to bylo taky neutrální. Protože už teďka točím asi třetí video. Ale tahle ta barva není zas tak špatná, ale ještě to pořád není takový ten typ tý nude barvy, která by se mně úplně líbila. Takže pokud se zase někdo podle mě se trochu sněčí a máte rádi tyhle ty trochu naoranžovělý odstíny, tak Powet 60 bude vaše. Tím, jak to není ještě zaschlý pořádně, tak to ještě docela jde i tím ubrouskem. Tak, mám odmalováno, jedeme dál. Tak, další, tady mám 70. Amazonia. Tak, když se kouknete, tak Amazonia už je opravdu víc do hnědý. Ono, když to i porovnám, já vám to schválně dám, jak to šlo za sebou. Hnedka to bude. To tady srovnám, ať to nějak vypadá. Tak, ono, když se podíváte, tak opravdu jde to od opravdu takový týhletý žluto-béžový až po tady tu tmavější už hnědou, která je opravdu do hněda. Takže ten rozdíl tam je znát, takže jdeme na ní. Jinak musím teda říct, že ten aplikátor, který u té matní letěnky je naprosto skvělý. Je to tady ta slzička a výborně se s tím prostě pracuje. Tak, tenhle ten odstín už se mi teda líbí mnohem víc na mě a je výraznější prostě. Je to taková hnědo, já bych řekla taková jako rezatá barva. A opravdu i k tomuto líčení se mi to třeba líbí. A je vidět, že já nemůžu mít úplně taky ty vyblitý tóny prostě těch nude rtěnek. Ale už to musí mít nějakou barvu. Opravdu tohleto už je takový hnědo, skořicový, ne úplně jako top hnědá. Ale je to o hodně výraznější než ty předchozí dvě rtěnky, které jste viděli. Takže tady to za mě už jo. Tak, jdeme dál, mám tady čtvrtý odstín. Tohle to je 65 Seductress. Musím říct, že tahle ta už se mi dost líbí. To je takový ten nude odstín, který je taková ta mix růžovo-fialovo-hnědý barvy. A tahle ty odstíny se mě dost líbí. Já si myslím, že už jsem ji i na puse měla, takže uvidíte, jaká bude. Tak jasně, jo, tohle to je takový ten fakt nude odstín, který není ani do hnědá, ani do růžová, ani do béžový, je to takový ten mix, ale podle mě dost povedený a mně se tenhle ten typ třeba nude rtěnek líbí, takže tady ta se mi fakt líbí. Zase, i k tomuhle tomu líčení jde a je to hezký odstín, takže za mě jo, tady ta 65 je povedaná a je to opravdu hezká verze nude barvy. Tak, to se už teda docela dostává zabrat, ale jedeme dál. Mám tady další odstínek a přesouváme se o takových těch nude hnědejch barev na takový ty růžový barvičky. A tady mám 05 Loyalist. Je to teda hodně taková světlá, růžová, trošku i do béžová, ale opravdu hodně světlonká růžová, takový extrém, takže si nejsem vůbec jistá, jak tahle na mě bude vypadat. Tak vám nevím, tohle to podle mě ani neurazí, ani nenatchne. Je to taková ta hláška, tohle to je taková barva mých rtů, ale momentálně možná i světlejší, než mám samotný rty. Je to hodně světlý, takový tělový spíš než do růžova. A hodně mi to podle mě jako splývá s tím obličejem, takže ty rty jsou takový hodně maskovaný. A já zrovna na takovýhle typ. Já si k tomu ale dokážu představit hodně výrazný jako oči. Fakt jako spodní linku černou, fakt úplně taky ty jako uhrančivý oči a tohle to k tomu. To asi jo, ale že bych to mega vyhledávala, to asi ne, ale třeba tady k tomu by se mi to asi líbilo. Fakt jako černý oči a takovouhle jako rtěnku k tomu. To si dokážu představit, ale
Normálně by mi vadilo, že ty rty jsou takový jako zapadlý. Tak, je tady moje první favoritka. Desítka Dreamer, to je ta růžová, kterou jsem vám ukazovala, to byla úplně moje první rtěnka, kterou já jsem si od Maybelline tady tu kupovala a tu mám hodně ráda. Tak, tady to je opravdu taková ta růžová, baby pink bych to nazvala, hodně růžovonká barva, kdy podle mě ještě víc vynikne v tu chvíli, kdy budete jako opálenější, nebo snědší rozhodně v tu chvíli, ale jinak tady ta růžová se mně hodně líbí. Je prostě hezká, to je nositelná, prostě růžová barva, taková není křiklavá, ani není úplně nude, taková ta neviditelná, fakt hezká barvička, takže tady ta, tu mám ráda. Tak, barva, kterou naprosto miluju, je tahleta pinková. Je to 30, Romantic. Já tyhle ty růžový, pinkový barvy na rtech naprosto zbožňuju. Jsou krásný. Jdeme na ní. Tak, tady ta barva je prostě božská. Já tady ty pinkový prostě miluju, vy to víte. Je krásná, je výrazná, nádherná si ta barva, prostě ta 30 je bombová. Neskutečně se mi líbí, fakt jako z týhletý jsem nadšená. Jediný co, musíte tady u těch už výrazných barev dát bacha na tu aplikaci, aby se vám nepovedlo někde přečmárnout, protože v tu chvíli jedině opravdu musíte mít u sebe ten dvoufázový odličovač, abyste to stáhli třeba tyčinkou do uší. A tak, protože tam, když přetáhnete, tak to není úplně ideální, ale jak říkám, díky vlastně tomu aplikátorku, který je takhle jakoby i zkosený po těch stranách, tak se to moc hezky jako aplikuje, takže opravdu mně se na týrtěnce líbí jako hodně věcí, ale tahle ta barva je teda za mě skvělá. Tak, jedeme dál, už se blížíme k těm červeným tmavším, je to teda 80 Ruler, tahle ta barvička, která je zase takovej mix červeno, fialovo, trošičku bych řekla hnědý, ale pořád je to podle mě taková ta na běžný nošení nositelná barva, i když já nosím klidně i tu červenou, i tu pinkovou, takže mě to je jedno, ale pro ty z vás, který nejste úplně takový jako odvážlivci ještě v tom líčení, tak si myslím, že tato barvička je ještě furt nositelná. Tak, jak můžete vidět, tak je to výraznější, je to taková červenohnědá barva, rozhodně bych řekla. Ale myslím si, že ještě pořád to není úplně jako taky jako hodně křiklavý. Je to výrazný, ale myslím si, že pro ty z vás, i který se toho bojí, tak si myslím, že furt je to taková barva, kterou byste úplně snesli, si myslím. Takže rozhodně jo, je to moc hezký zase odstín. I když já si nejsem úplně jistá, jestli jsem z ní úplně nějak jako mega odvařena. To si myslím, že tam mám možná ještě tu druhou červenou, která se mi líbí mnohem víc. Tohle je taky jako červeno-hnědý mezi stádium. Nejsem z ní úplně jako hotov son, ale je hezká. A za chvilku začnu být jak Joker, ještě se mi to tady protáhne, ale je to jasný. Právě jsem si rozflákala rimelácký pudr. Shit. Jo, holky, takže také se spotřebovává. Upadne vám zbytek pudru a můžete začít s novým. Tak, rozsypaný pudr, uklizený a jdeme dál. Takže mám tady teda další a předposlední odstín. Je to 20 Pioneer a tohle to už je opravdu, jak vidíte, taková ta výraznější červená, pořádná červená, takže uvidíme, jaká bude na rtech. Tak, tady to bych opravdu už i nazvala takovou tou vampy, hodně výraznou, křiklavou, červenou, která se podle mě hodí k úplně jako jednoduchýmu, jemnému líčení, nebo pouze k lince, protože už ta pusa sama o sobě hodně výrazná. U tady té barvy si podle mě musíte dát i pozor na to, aby byla opravdu precizně udělaná, protože na tom bude vidět každá chyba. Takže rozhodně tady u té červený bacha na to, jinak je fakt krásná, mně se tady ta výrazná červená hodně líbí.
A myslím si, že takovýhle hodně výrazný líčení, nebo tady ta hodně výrazná barva je super na nějaký prostě večery, nebo na nějaký ples, restauraci a něco takového jako noblesnějšího. Tak, vydržela jsem za sebe předposlední odstín a jdeme na ten poslední. 50 Voyager. Hodně, hodně tmavá, červená, už lehce trošku do hněda, je hodně taky výrazná, hodně tmavá, takže uvidíme, jaká tato bude na rtech. Tak, poslední nejtmavší odstín. Já bych ho normálně nazvala až dekadentním odstínem. Je to hodně výrazný, hodně tmavý. Takový už spíš hodně, hodně bordo, hnědá barva. Ale mně se to teda moc líbí. Zase by se mi to líbilo k nějakým večerním šatům. Já nevím proč, mě to připomíná odstín, abych to nazvala Gatsby. Fakt normálně Gatsby, nevím z jakého důvodu, ale hrozně, hrozně se mi ta barva líbí. Taky. Hodně výrazná, musí se to precizně naníst, mě to už teďka skoro nešlo, takže jsem si to musela i trošku odmazat. Klasika, poslední odstín, proč to nezvorat, že jo, ale jinak ten odstín se mi moc líbí. A myslím si, že to dělá i docela hezký bílý zuby, což je další výhoda u takového odstínu. Tak, já už si tenhle odstín poslední nechám na puse, protože až to budu smazávat, tak úplně ten komplet celý, plus si tam dám hodně, hodně balzámu, abych tý puse odlehčila. Tak, kdybych to měla jakoby shrnout, tak já jsem teda spíš velký fanda od té světlonce růžový od toho Dreamru, až po tady tu tmavou, pro mě ty nude první, ty béžovo, oranžovo, žlutý, nejsou až tak jako lichotivý odstíny, to jste si podle mě mohli všimnout i vy. Ale určitě mi dejte pak vědět do komentářů, který ten odstín z těch všech se vám líbil třeba úplně nejvíc, nebo jaký třeba máte, nebo byste si chtěli pořídit. Já musím teda říct, že ty matně rtěnky a mohli jste vidět, že teda nanášejí se velice dobře. Jak už jsem říkala, ten aplikátorek je skvěle udělaný, že uděláte i tu drobnou jemnou linku kolem, kde potřebujete takovou jakoby konturu, dejme tomu. Plus opravdu mě stačilo na namazání té pusy jenom jako vytáhnout to z toho obalu a nakreslit. Nemusela jsem to nějak víckrát jako šudlat, abych tam tu barvu měla, což si myslím, že je taky skvělý. A já jsem prostě velký fanda, protože už jsem xkrát ty rtěnky měla na puse, xkrát jsem je měla celý den na puse a vím, jak se chovají i při jídle, pití, mluvení a nevím, co všeho možného. Takže za mě, jako já je mám hodně ráda. Samozřejmě musíte si na ně udělat názor i vy. Pokud jste ještě tuhle rtěnku Superstay Made Ink ještě neskoušeli, rozhodně na ní v drogerce mrkněte, protože já si myslím, že tohle je věc, která se Maybelline rozhodně povedla. Tak já doufám, že se vám tady to swatchový video líbilo. Já si myslím, že to je snad první swatchový video, který budu na svém kanále mít. Takže pokud se vám video líbilo, určitě mi dejte vědět, protože můžeme pak příště udělat zase nějaký jiný podobný takhle swatchovací video na nějaký jiný rtěnky. Třeba i na to, co doma mám, abyste viděli nějakou jako škálu nebo zase na nějaký jiný nový odstíny. Já budu moc ráda za nějakou zpětnou vazbu. No a určitě dejte like nebo odběr, pokud mě ještě neodbíráte a brzo u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahojky.